Naozaj nepotrebujete toho doktora? Áno. Ježišmaria. Tam si sedne, dobre? Dobrý, pohode. Sorry, Derečku, sorry, Derečku. Opatrne. Dobrý. Derečku, nedělej ze mě nějakou zdrobněninku, nějakého podělaného inspektora z nějakého starého seriálu. To byl Derek, ne? Jak to můžeš vědět, ty? A to studí, sakra. Ty mě pak chceš zabít. Asi bychom ti měli poděkovat za to, že jsi nás bránil. Hej, ty jsi vlastně fajn týpek, Derek. Jo, děkuji. To je fajn, že jste to zjistili. Škoda jen, že až po pár ranách pěstí a potom podělaným tetování. No, to tetování vlastně nie je naozaj sné, víš? Ono ti do mesiaca zlezie, ale keď chceš, ja ti tam môžem vytetovať tú vandu v plnej kráse a dám ti aj zľavu. Co? To je dosť veľká zodpovednosť. Ja už deť, snad to nebolí. Ja som čítala, že človek sa zamiluje tak trikrát. Ak je vanda tvoj tretí pokus, tak je to celkom v pohode. Tak čo je, mama tvoja tretia láska? No, tak nejak přibližne. Ale asi by som zvážila tú meno. Nechceš niečo všeobecnejšie? Víš co? Tak si myslím, že to s tým tetováním trošku rozmyslel. Možná, že ho ani moc nechci. Co bych s ním taky dělal za 50 let, co? Čo by si robil za 50 rokov, veď budeš v hrobe? A to je pravda. Kto bude v hrobe? Pre Boha, čo sa ti stalo? Dobrý, pohode. Mám zavolať záchranku, alebo... Dobrý. Akože dobré, toto nie je dobré. Dobrý.